Amor, Aren, Lehemd, Kneel. Put your hands behind your back. Now. Objekt zadržen na střeše. Good girl. You would have many privileges with me. Já vím, že jsem na tebe moc stará, ty prasácký hovado. Hands back. Pavla Gajdošíková se v Extraktorech představila jako plukovnice Leona Váchová, která ji uchvatila především svou povahou, ale i tím, že si díky této roli splnila dětský sen. Já, když jsem byla malá holka, tak jsem vlastně chtěla být buď právnička nebo policistka. Tak asi jsem chtěla nějak se zastávat a skončila jsem u herectví. No. A jak se to stalo? No to se stalo dost náhodou, protože jsem někde zpívala a moje kamarádka si mi všimla a pozvala mě na konkurs do Městského divadla Zlín, kde se zrovna dělal muzikál Šumař na střeše. A tam mi dali úplně pěti roličku, takové malé holčičky, co tahá vláček. No a to já tedy vůbec nevěděla, co je divadlo. Já věděla, že ta nějaká velká budova ve Zlíně je divadlo. Tak, ale akorát jsem do divadla nikdy moc nechodila, spíš jsem byla jakoby nasměrovaná k hudbě. Takže jsem zkoušela v tomto představení a tam jsem začala nějak dýchat jako tu vůni toho divadla. Já si vás vybavuju z představení, které ještě probíhalo v Ostravě. A teď se vidíme v divadle na Palmovce. Co se stalo, že jste se přesídlila do Prahy? V divadle Petra Bezruče jsem byla už 10. ročník, takže 10. rok, takže to už byla nějaká doba a myslím, že to chtělo změnu a v té chvíli zavolal náš nynější šéf Michal Lang, jestli bych neměla zájem jít do tohoto divadla. Takže to byla ta změna, no, která nastala. Akorát to bylo bohužel v době covidu. Takže to bylo takový smutný, že jsem tady nikoho neměla a v momentě, když byla ta druhá vlna, když už teda bylo to znovu zavřené to divadlo, tak já jsem jezdila tramvají vždycky na začátek až na konečnou a zpátky. A tak jako jsem tady tak jako hledala nějaké kamarády a teď, že tady mám, tak už jim tady líp. To já mám doteď ráda, jako když mám docela čas, tak buď jdu někam do přírody, koukám do zelené nebo do vody a nebo jezdím tramvají. A po městě jako takovém se vám nestýská? Jo, tak Ostrava má takovou specifickou sílu. Asi to tím, co se tam prostě dělo. To je prostě zevnitř to tak jako různě probíjí, nebo jakoby z hlouby, tak má tu sílu a vždycky mi to vlastně tak nějak jako pohladí po srdci, když se tam vracím. No, budu na to hezky vzpomínat, protože jsem tam vlastně šla, když mi bylo 15-16 let, trávila jsem tam vlastně na konzervatoři a na intru své dospívání a spoustu krásných chvilek, potom samozřejmě 10 let u Bezručů a první angažma a první jako takový jako zážitky docela už jako člověk jako je mezi tím poldospělým a skoro dospělým, tak to tam jako probíhalo. Takže na to budu vždycky dobře vzpomínat, na to město. Když takhle zpětně se na to díváte, nelitujete toho, že jste si teda nedala na tu roli té policistky, když jste si ji teď mohla jako Leonu Váchovou vyzkoušet? Ani ne, protože ji můžu hrát. A to je míň zodpovědnosti, že? I když, jak v čem? Tak jako každá role má se svoji zodpovědnost, že? Každá jako, já nevím, myslím, že to má určitě většina herců, ne-li všichni, že když se jim dostane tak hezké role, tak do toho dávají všechno, pro mě to určitě tak bylo. Já jsem tam měla spoustu samozřejmě textu, což je jasné, protože Leona je hlava a Leona je prostě člověk, který ty lidi spojuje ty své jako agenty, ty extraktory, což je Kuba Štáfek a Honza Révaj, což jsou vlastně ti vojáci a spojuje to vlastně s tou vládou, což je Roman Zách, je to Jirka Štrébl a vlastně jakoby tyhle je Jarda Plesl a tyhle ty lidi vlastně ona dělá takový jako mezník nebo takovou jakoby spojku mezi něma především. Takže samozřejmě textu je mnoho, když jsem se učila, tak tam bylo spoustu takových zajímavých frází, tak se si říkají, OK, to vygoogluju, nevygoogluju, protože to byly prostě samozřejmě tajné kódy, takže to pro mě bylo jako takové nové hledání.
Tak jsem se učila docela takový jako zajímavý texty, ale bylo to zábavné v tom, že se stále měnilo prostředí, měnily se věci a vlastně to bylo velice dobrodružné. No. Máte s Leonou Váchou něco společného? Když jsem ten seriál točila, když jsem četla ten scénář, tak jsem si říkala, že to bude těžké hledání a že s tou ženou nemám tolik toho společného, jak je houževnatá, jak je silná, jak je zakouslá, jak dokáže vlastně některé věci oddělovat svůj osobní život od práce. Nicméně teď jsem to viděla a je to už nějaká doba, co jsme to natočili a zjišťuji, že s Lenou mám společného víc, než jsem si myslela. A děkuju za to, že to můžu hrát a že jsem si díky tomu taky jako našla některé věci, které bych třeba mohla ve svém životě opravit. Nebo třeba si říct, jo, jdeš tímto směrem a vlastně je to dobrý. Pro tu práci ona je schopná udělat hodně a vlastně si tím kompenzuje některé věci, které se jí nepovedly nebo které úplně nezvládla. Takže tím vlastně zakrývá nějaký osobní problém a myslím si, že do toho dává jako co se dá. Náročné to určitě bylo a říkám si, že když něco za to stojí nebo chcete, aby to bylo třeba nějak výjimečné, tak většinou to náročné je asi to, asi tam člověk třeba něco objevuje a hledá. Takže myslím, že jsme si mákli. Jak se bude příběh Extraktorů vyvíjet, sledujte už pátek na Vojo.